Takže čau lidi, je tu další video na našem kanále, už pátý video za den, což je docela pozoruhodný výkon, to víte, když poprvé natáčíte video na YouTube, tak je to jako dost lákavý pak natáčet další videa. Přesně tak. A dneska takže a tohle je jako kdyby vlastně takový poděkování za těch 5 odběratelů, co jste nám dali. Jsme za to moc rádi za jeden den. Sice jsme vás obvolávali, napsali vám SMSky, jestli to tam zkusíte dát, takže za to moc děkujeme a dneska jsme si připravili pantomima, takže ten, kdo bude co je pantomima, kdybyste to někdo neviděl? Že někdo něco předvádí, takže ten, kdo bude prostě předvádět, tak bude stát před kamerou, abyste to viděli, a ten, kdo bude hádat, ten druhý, tak bude stát vedle kamery, takže vy ho neuvidíte, ale udělali jsme to tak, aby to prostě do té kamery bylo vidět dobře. Takže můžeme na to, já asi začínám první 3 pantomima a po mně Kačka, takže já se jdu stoupnout, Kačko sem a mě říkej, co tam vidět. Malý moment, prosím. Malý moment ještě. No to víte, technické nedorozumění. Jo, chyba není na vašem přivímači. Přesně OK, takže Homera Simpsona. Homera Simpsona? Tak moment. Dobrý, tak no, dobré. No, to se dívám. To si asi neudělám. Jo, udělám, počkejte, takhle. Tak. Kobliha. Kobliha. Takže asi tak jako Homer Simpson. Dál Agent 007, James Bond. Výborně. Bohužel nemáme zvukové efekty. Tak, asi tak. Nafrněnou. Z písničky Nafrněná. Nafrněné problematické. Nafrněné egoistické. Tak to bylo Adam. Nezapomeňte napsat do komentářů, jaký herecký výkon se vám líbil nejvíc, jo? Tak to jen tak. A teď jde předvádět Kaška a já ji budu říkat, jo? Takže... První, koho musí zahrát, je Fantomas. Zkuš ten smích jako... No, to jde. Další je Vysavač. Nebrky, já vám to předvedu tady, takhle. Ano, to stačí. Další a poslední je Psychopat. Psychopat je agresivní. No. Tak jo, a to by bylo asi pro tohle video všechno. Takový poděkování za 5 odběratelů. Jsme za to moc rádi, nezapomeňte dát like. A komentáře napište nám a určitě nám napište nějaké otázky, co byste chtěli vědět, ať můžeme natočit ask. Ano, přesně tak, takže na e-mail, co je myslím pod Facka Challenge, který tam máte zadaný. Takže my se s váma loučíme.